Takže nazdar lidi, vítám vás u Let's Play Zalisina. Jak se mi to začalo bugovat a tak jsem to musel stříhnout. Jsem level 4, nic moc, jako hraju tady ještě s Martinem, pozdrav. Pojď, tak nic. Nendu, je tam Pantheon. Pantheon? Nebo Pantheon? Pantheon. Opět. When we game on, and what the fucker this is? What the fucker, Pantheon. Zixis no and Stealer. No vidíš, jaký dal pěkný double. A to byla Katarka. Jo, jsi pěkná Katarina, to je pravda. Nebo kdyby aspoň pěkná, ale nechci zabít, já ho killnu. Čus. Vidíš, jak jsem ti dal hápka? Který jsem ti vlastně nedal. Nie, ty smrade. Zase, pojď. Nech tě bejt. Plešti se! Já nemůžu. Nech pokoj. Zabít ho. To je noob. SS. Na. Hej, Kata nám šla na mid. Všim se Kata nám šla na mid. Ale AP, bohužel. Haha, sedmička Kata, jak si myslela. Mám ultinku, jupí. To se bude stylovat na dálku. To si můžu zkusit, že, Romane? Jsi nějak cítíš, ne? Se do nich takhle vrhal. Do něj nejdu. No, tak se kdo vyloží. Jau. Nemám rád Pantheona. Což koho máš rád? Nemám rád Pantheona. No a koho máš rád? To nevím. Ježiši, Flash. Proč Flash? Hádej. Aha, Master. Tak to už. Master E. Master E. Já jsem to ubral. Buď uvěř, pos. Takže jo. Hele, kvůli tomuto. Jsou OP, co? Mhm. Bum. Utek. Ultinku? Toho nekilnu. A já ani nevím, kde je teď. Hádej. Tak už ho vidím. Ne! Kolik mu to zbylo, pro boha? Já vím, že tam jede Kata. Ne, je tam Master. Tak to není nic novýho. Haha, jak víte, jak jsem myslel. Pomoc. Martine, pojď. Ne, pomoc. Nech ho bej. Help my brother. Ty se tě snažil helpnout, tak on tě nechtěl nechat bej. You noob. A mě nedej double. Ježiš, ne. Help me. A já po tobě. Proč mu se dát krytku? Jo, přesně říct. No. Ty jsi OP. Dovol. No, to si dovolím. Čo vůbec nejsi OP, víš? Myslím, že ty jo. Jo, jako, aspoň nemám 2-2, víš, mám jenom 3-1. To se strašně liší, víš? O jeden kill a o jednu smrt. Ne, naopak. O jeden smrt, o jeden kill. Ne. O jeden kill, ne, mám o jeden kill víc a jednu smrt míň. A to se rovná OP Lisin. Jesík! Já jsem se proletěl pěkně. Hej, pojď jenom to má stranu lama. A potom se mi nelíbí. Toho tam zabombuju. Ty jsi bomba teda. Bomba. Hej, museli tu Katu nafídit.
Nevím. Je to otázka. Teda zajímá jistě všechny. Dobře, kill. Letím za tebou. Pojď kill. Dáš kill. Kvečko, ultinu. Ježiši, do řítí. Jdeme. Ne, pomoc. Bum. Já aspoň ne. Proč tu kartu feednuli? Report. Já jsem Zix. On dá SS a kvůli tomu mě zabili, víš? Vím. Proto jsem vám říkal, že máte dávat SS. Aspoň... Jo, jde to docela ty demičky, akorát... A Come on. Bomba. co ti hrabe? Nevím. A to říká ten Zix. No a? A ty jsi co? Zix? Aha. Ne, nejseš. Takhle jsem o tom Ty nepřemýšlel. jsi jenom noob. Tahni. Jo. Škoda. Mám být double. To bys nedal. To bys nedal. Takový styly. Ta Katarina. Ta Katarina, daj mu kill, no. Proč jsi na mig? Hádej. Aha. Tak je na jinou stranu. A bom. Zase přišel ten druhý. Ne. Tak to mě bej. Dělej stranu, ne? Vydáte. Tohle nesnáším, přímo když po mě Pantheon hodí oštep a dá krytku. Minion. Tak já nevím, mám se občas zkusit ukilnout ultinou. Máme. No, koho? Koho Katu? No, tak já na ní nedošáhnu, tak nic. To Mastera bys dal. No, to si taky myslím, jenom na ně musím tou ultinkou došáhnout. A hlavně vidět, kde je. No, dobře. Ježíš, musím se začít healit. A ty bys je zabral. Tak kdyby se nezačal aspoň healit. To bylo o hodně jednodušší. Pantheon. Queen, to Shyvana, ježiši. Myslím, že to skončí rychle, co ty? Hej, viděl jsi, jak po mně chtěl skočit, já jsem ho odpál tou bombou. No, neviděl, já tě nespektátuju. A za chvilku začnou zdrhat všichni. Ne? Ty šiťáci. Už tam je. To neumí žádný kill it. Ježiši, na to půjdu zase, já tady jenom chodím. Nehybej. Pomoc jde po mně Master. Tak se podívej, co má ten Master koupený. Master si musí dávat na pohodu, je víc, co má koupený. Proč si skoupil Martinec ze mě šprděl? Asi. Proč jsi to koupil, teda support? Aha.
Jako myslíš to, co jsi skoupil jako třetí? Jo, co asi? Aha. Já jsem z toho hlavně kupoval kvůli Magic Resist. Nebo si to mohl koupit, ale ne jako první stavěný item po vodkách. Jsi teda borec, ty. První hra za zase. To náhodou. No náhodou. Jinak bys si takhle nekupoval. Hej. Tohle nemám rád. Co nemáš rád? Že po mně Pantheon skočí, pak po mně zase skočí. Ani. Co to bylo? Pan K.O. Vidíte, když Pantheon vám čuchá nohu, Tak ho odkopnu. tak ho odkopněte, přesně tak. A Zik se tam vrhá po hlavě. Jej! Sparta! Zix. Zix. Sparta. Zix Sparta. Oni to moc fídí. No jasně. Taká ta Ježíš Maria. To je v háju. Ona si solo dá každýho, kromě mě. Protože No, tebe taky. já jsem jenom stará babička to. Ježíši, nějaký trapný master, co si koupil. Guardian, ježíši to bude. Tahni. Right now. Master! Bojím. Máš můžu. Kaši, kal na to. A ty že jo. Na sever. Sorry, ten master. Hej, pozor. Bum. Bacha, se tu útočí. Myslíte, že nás... Myslíš, že Katarina dá penta? Na mě ne. Hej, help! Tahni. Kill. Hej, help! Kill. Triple kill. Hihi. Ona nedá penta. Ani kvadra dala jenom triple. Což mě štve taky. Hej, jako, já tam řvu o help. Ani já mě nemůže Já jsem mrtvej. No já vím, ale ty jsi byl mrtvej později, jak já. To právě, že ne. No právě, že jo, čeho se spadnutej. A ty se spadnul až teďka. Není to hlavně proto, že já jsem o 2 levely vyšší. To neřeš. Takhle se to dělá. Takhle se to dělá. Tak ne. To je taky. A teď se dívej na mastery. Master Lee Sin versus Master E. Pamatuješ, Master Eye. Nekilu, je ten můj kill, ty stealere. Katarina! Ne. Tahni. Jdu na to ignaj. Katarina. Bacha, k tomu točí. Tahni. Ať nedá penta, jo? Dobrý, dal jenom 3. O můj bože. A já jdem kvadrát. Ne, nedáš ty trapáku. Nebo nedá, nejsem trapák. No ne, vůbec. Smání No jedu ne, penta. Ježiš,
Tak takhle jít k té Katě by udělal jenom borec. To ona po nás skočila, já jsem do ní nešel. Ne vůbec. Hele, ona stála tady a ty tady. A ty si jes takhle k ní. Ona byla tady. Kata, ty. Kata. Sakra, vanuli mě pingy na chvíli. A moment, A jak to, že jsem tě nikdy neviděl flashnout se? protože nemám flash. Načtenej. A flashnul jsem se už párkrát. Myslím jednou nebo dvakrát. Jednou. Tak jednou. Protože jsem tě jinak viděl. Ježíš ten Taky si myslím. Já ji nechci dát triple. Počkej, co ta Kata, on je tank? Ne, není. Ale nepřímě. Jenom jsem... No, si teda s tím nic nepodělám. No. Blbě zahraná bitva. Mhm. No, takže to je všechno z tohoto dílu a čau čau.